Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího dílu ze Syberie. Jsme pořád v Barokštatu a v minulém díle jsme předali naši panenku Mamuta, kterou Hans objevil v jeskyni, tady profesorovi, který se s ním dobře znal. Byl z toho hodně dojatý a tak trochu nám tu panenku vzal a teď si šel k sobě do laboratoře, že to prozkoumá. A zároveň nás pozval na jeho přednášku o jukolech, což jsou údajně prý snad národ na Sibiři, který tyhle panenky vyrábí, protože tam snad i ještě mamuti snad můžou existovat. No, každopádně, my, aby jsme odjeli z téhletý stanice, potřebujeme se dostat k natahovacímu zařízení, aby jsme natáhli pružiny našeho vlaku. Jenomže to je tak trochu dál od našeho vlaku a my tam nemůžeme dojet, protože nemáme dost energie z pružin našeho vlaku. No a jak se tam dostat? To je trošku složitější, nabídl se nám tam člun, ale se člunem nám pomůžou jenom v momentě, pokud jim zaplatíme a my nemáme dost peněz. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvine. Budeme se podívat do laboratoře tady profesora. Aha. A zavřeli jsme za sebou. Teď nevím, jestli profesor odešel, nebo jestli ho tu najdeme. Tady skříň. Můžu mu to tady všechno vyrabovat. Mohl by tady mít nějaký... Aha! Tyhle ty válečky. Cylindr. Tyhle ty válečky už dva máme. Jeden z té Hansovy rakve a jeden, co už byl v tom gramofonku. Tak bychom si ho potom mohli přehrát. Ten gramofonek máme s sebou. No. Zajímavé. Nic jiného tady ale ovšem asi nenajdeme. Dobře. Budeme se podívat dál, jestli to někam pokračuje. A nepokračuje. Ale můžeme jít sem. Tady pan Pons nám aktivně zkoumá panenku. Sami můžete vidět, jak je úplně zaujatý tím předmětem, jak je zaneprázdněnej. No nic. Je to jenom hra. Aha, to na nás vrátí zpátky, tak co tady nemůžeme prohledat? Tady. Co mu ještě můžeme všechno sebrat? Tak. Co je tohle? Ty tady chlastáš, chlape? Prášek Jangala koly. Jangala kola, to je ta houba. Jangala kola je... Jo, je to ono. To je ta houba, tohle jsme našli v knihovně. To je ta houba, která významně ovlivňuje zrak a zvyšuje jeho ostrost. Asi blbě vidí. A bude i dál, protože jsme mu to sebrali. Tak, a ještě mu vezmeme tady držák na zkumavky. A ještě bychom mohli vzít třeba... Už nic? OK. Můžeme si s ním popovídat třeba? What is it you want to know, miss? No třeba kdy mi vrátíš tu panenku. Nebo mohl bys mi půjčit prachy za tu panenku. Professor, how do I say this? You see, I didn't think I'd need a lot of money when I set out. And it turns out I need money after all. It's a delicate matter, I know, but I was wondering if you could help me out. My dear, it would be a pleasure, but you see, I barely have enough myself to cover my meager expenditure on what I'm paid by the university. Sorry, I didn't mean to offend or... However, if we look at the example of Hans, it is true that our university always rewards people who perform some service for it. This is our dear rector's jurisdiction, however. To mě taky napadlo, zeptat se rektorů, ale taky jsem si myslel, že v opačném případě by spíš jako vypěnili a poslali mě do prdele. Ale tak uvidíme, no. Chápu, že jakožto pedagog a lomeno vědec, tak jako to asi ani z jednoho nemůže mít moc peněz. Kdy mi vrátíš panenku, to bychom mohli říct třeba tady. You told me earlier about a lecture on some ancient Siberian tribe called the Ooks or something? The Yukols, my dear.
Careful not to confuse them with the Ukistran people of Central Asia. Neznám ani jedno. Do excuse me. I wanted to know if your lecture is going to start soon. Your eagerness to learn delights me, my dear. But I haven't finished studying this marvelous mammoth effigy yet. No tak Don't worry, dělej. I will call you. See you later. Když tady jen tak postáváš, chlape. Savignon, to je další patálie. My tady prostě máme... I'll leave you in peace. I hope I haven't disturbed you too much. Sorry? No, not at all, my dear child. My tady s tím Savignonem máme takovou patálii. My jsme tady našli v knížce o Amerzonu, amerzonskou kukačku, kterou prostě tady mají i na té voliéře lomeno nádraží v Barokštatu. A to je tady napsaný, že se živí savignonskýma pralesníma hroznama. Jenže ty jsou neúplně snadno dostupný. Přesto je v Evropě úspěšné pěstování této rostliny chloubou botanické sbírky Barokštátské univerzity. Je to tady. Je tady prostě napsaný, že v Barokštátu je někde něco, nějaký místo, kde se pěstujou prostě tyhle ty hrozny. Jenomže když jsem se zeptal přednosty stanice, tak zmateně odešel, rozčileně a řekl, že nic takového tam není. Rektoři ty byli hodně nervózní, když jsem se jich na to ptal a řekli, že ne, nic. Takže já myslím, že teď je nejvyšší čas, abych šel za nima a možná jim tu knížku ukázal. Nebo něco v tom smyslu. A možná se ještě zeptal, no chtě nechtě i na ty prachy, protože opravdu nic jiného nám asi nezbývá. Tady nikdo jiný nám asi nepůjčí. Pojďme ještě jednou vyrušit. Nazdar, chlapi. Gentlemen, forgive me for disturbing you again, but I have a little problem. A little problem. Everyone has little problems now, you know. They are kept to oneself, and they don't stop the world from turning. Nor trains from leaving stations. Ježíš, vy s tím vlakem furt. No nic. Savignon. Chlapi, nezapírat. Are you sure there are no Amazon Sauvignon plants in Barokstadt? Because I have just interviewed the station master and the paleontologist, and what they said really didn't convince me that there wasn't any here. We are quite definite on this point. There are no Sauvignon plants growing in Barokstadt. You see, miss, the Amazon forest Sauvignon is a rare shrub that requires very special conditions for growth. That's right. Conditions that are very hard to reproduce, believe you me. Difficult, but not impossible. Fortunately, our garden has proved very successful. Your garden? So, there is a garden in Barokstadt? Fakt no měl lhát. Oh, the garden. Well, if there was one, it would be only a little garden hidden behind the station. But our station master would be very proud of it. Tak to už je fakt He would take trpný. very good care of it, too. Everything would grow marvelously if we were able to cultivate it at all, and it would be all down to his gardening prowess. And we would be proud as punch. And we wouldn't forget the role the paleontologist might play in this. What's the paleontologist got to do with it all? Without him and without his laboratory, how would we make the wine, do you think? Jo, And it would takhle. be good wine indeed, my dear colleagues, would it not? Oh, yes, a delightful balm to soothe away our long hours of toil and our heavy responsibilities. We would wait impatiently every year for the arrival of the year's produce. So, if I have understood you correctly, there are indeed Sauvignon plants in Barokstadt. They are cultivated in a garden behind the station, then turned into wine by the paleontologist's loving care, and finally, the pleasure of tasting is yours. If I'm not very much mistaken, gentlemen, you have a minor racket operating here. Miss, you do go jumping to some hasty conclusions. We never said that. That's not what we said at all. We were talking in the conditional, you know, with ifs and woulds. So, what would happen if I had such a hunch? You would have to keep it to yourself, of course. Yes, if you would be so kind as to keep it a secret.
It would only be a small local concern, producing barely a few bottles every year. That's right. Nothing so grandiose as a business. Otherwise, we'd be liable to be fined. So, we can't count on your discretion, can't we? Hoši, vy zlobíte. Don't worry, I have no intention at all of getting messed up in anything. Hoši, to jste teda trošku podělali. Takže tyjo, oni si tady z toho dělají víno. Vědec, tyjo, ani neví, o co jde? No. To jste to teda dopracovali. Tak ty byste mi za to mohli zaplatit, ne? Můžeme to zkusit. Some sailors have agreed to tow the train, but I don't have enough money to pay them. I was wondering if you could help me out. For a while. I could work for the money. Please wait, miss. We have certain confibulations to attend to. That is right. We must confibulate between ourselves. A collegiate decision must be taken. I hope that we are not indisposing you in any way. Takže takhle vypadá pedagogická porada? Why not? If it helps us get rid of that train. My word, that is a fine idea. What do you have in mind, gentlemen? When you arrived here, you must have noticed a splendid bandstand which honors the main university courtyard. Ano. A unique piece of mechanical craftsmanship which no longer works, alas. Why, yes, we have very moving memories of its melodies. We're prepared to offer you a financial reward if you can set it working again. With pleasure. What do I have to do? Unfortunately, my dear, time and rust have taken their toll on this university, and our automatons no longer have a spring in their step. You are going to have to be resourceful. To tell you the truth, there are a number of complex mechanisms here in Barakstadt, and it would appear that we have unfortunately lost their Jo, operating to je pravda, ještě ten instructions. orel, co sbírá ty Your vejce. train, however, is an extremely ingenious invention, so you should be no stranger to complex mechanisms, should you? Ach We jo. are therefore counting on your ingenuity, miss. I hope that I can show myself worthy of your faith in me, gentlemen. No, to právě nevím. Well, my dear colleagues, one more university matter nicely tied up. Takže jdeme spravit pavilonek, jo? No. Teda... OK. Here we are, busy chatting, and look at the clock. It's tea time. Already? My word, doesn't time fly by? Thank you for a charming visit, miss. And thank you, gentlemen. No jo. Furt pijou čaj nebo víno. Teď mě napadá, my jsme se nedohodli na přesný ceně, ale tak... Jdem si to prohlídnout, ten hudební skvost. Zvláštní to věc. Dá se sem dostat. Trošku si to pamatuju, ale teď jako... Aha. Teď trošku nevím, o co go. Tady vím, že jsou nahoře nějaký houslisti a ono to hraje, ale... Jo, tudy se jde dovnitř, ale... No. This thing's jammed. This thing's jammed. Nějaký vejce tady. This thing's jammed. Tady by mělo být asi taky. Aha. Máme... No nic. This thing's jammed. Můžeme to narovnat nějak? No to by asi zvládli. Tady vypadá, že to je nějaký fatálnější problém. Když to ani vědci nedokázali opravit. To bude spíš tím, že to jsou lemrelíny, ale... Ty bláho. To je zastrojek. No má to být asi narovnaný, ale aby to bylo narovnaný, tak to tady musím zatížit tím druhým vejcem. A teď jde o to, kam se třeba ztratilo. No. Není tady někde?
Co to děláš? Tady tancuje, jo. No. Teď nevím, kam bych šel. Ale pokud bych měl hledat... Jo, tady jsme ještě třeba... tady není nic. A tudy se jde k té lodi. Mně napadá, pokud bych měl hledat ty vejce, tak první, za kým bych šel, je tenhle, protože ten říkal, že ty vejce vybírá od těch ptáků. Tak jestli by nějaký neměl. Ale teda... Ten už je na nás nakrknutý docela dost. Co ty? Máš nás rád? Ještě furt? Excuse me, Station Master, but I need you again. Can't you see I am very, very busy? No. Well, I am. Very busy indeed. But, okay, I think I can give you a minute of my time. A všechno uhraju na roztomilost. You don't know where I might find equipment to wind up my train springs, do you? Ale to nechci, já chci Not this vejce. station, that's for sure. And I would know. You might want to try near the wall. So, thinking of staying for long, miss? No. I mean, I don't know, actually. 1 or 2 days tops. You see, I've got to wind my train back up so that I can continue my journey. It's just, if you stay here too long, I might get in trouble. The train should stop, then leave again. That's the rule. Besides, your machine's disturbing the birds. Maybe you could take me up to this wall? If there were 2 of us. Miss, forgive No, me, to už jsme četli několikrát. All these birds in a state. This is no ordinary station, miss. Oh, no. These birds are part of the prestigious University of Barokstadt Ornithological Collection. Tady o tom mluvil. Over the years, this aviary has housed some of the most fantastic species from all over the world. And I am not exactly your typical. I can well believe you. And you know what's the hardest? The hardest thing? It wasn't a good idea? A nightmare. You know, cuckoos lay their eggs in the nests of other species, right? Now, what's more, they also push the host's eggs out of the nest so that they receive all the mother's attention, right? Accursed cuckoos. Nightmare. I see what you mean. That's one. The faculty declared the bird You haven't a wonder of technology. It's an eagle that's mounted on rails in the air. It passes through and it swoops down to collect parasite eggs. But actually, the dang eagle's been out of order for several years. Impossible to collect the eggs myself. Why not? I can't climb up the gangway. I fell off it several months back, and I still have Jsou a té pain in my lávky mezi spine. stromy. Not to mention the vertigo I've been getting. You poor. Worst thing is, cuckoo eggs piling up in the nest. Když jsou té lávky mezi stromy, není to ten žebřík tam? No. You have been playing with me, haven't you? Jo, You knew tohle very si well slízneš. there were forest Sauvignon berries in the station garden. No, not at all. I've never seen your Sauvignon things. You don't have to lie to me. I know all about it. You and the rectors are in cahoots, and the professor's lab has been turned into a distillery. You've all got a nice little smuggling racket on the side. Smuggling racket. Hey, lady, you're going a bit far there. It's just a little on the side thing we got going. That's all. It's just for ourselves. Hey, you're honest. You should be ashamed of yourselves. Aren't you worried about the reputation of this fine university? The authorities should be informed of this. But we haven't done anything wrong. It's not a crime. Can you open the gate to the garden, please? Sure. No problemo. Right away, miss. Je vidět fakt, že umí s lidma vyjednávat a vymlátit z nich pravdu, jako. Ty ale kam šel? Tam byly vrata a už jsem je tam prohlížel jednou. A co si pamatuju, tak by měly být od tý. Jo. To bude tady. To si ještě pamatuju. No, jasně, že jo. There you are. Please feel free to visit the garden at your leisure. And there was just one thing. I'm not a liar. Not really. Just mum's the word.
There is the reputation of the university to think about. I have superiors, and I have to do what I can. I understand. Don't you worry. Oh, thank you, miss. To bys měl. Ale díky. On má monokl. Nebo pásku přes oko. Tak či tak je to cool. Oh. No, počasí tu není úplně ideální. On bude nějaký jeseň teďka asi. Nebo jaro. Co pak je tohle? Můžeme si tu něco vysbírat. Savignonské hrozny. No vida. Ale jako nám k ničemu nebudou. Hleda, že bychom si chtěli taky udělat nějaký driák. No, tak si vezmeme ještě pár. I don't need that. A tyhle snad potřebuješ? No, dobře, nic nebudu říkat, možná se budou hodit. Třeba jsme to mohli smíchat s Jangala kolou a udělat si... víno pro slepce? No, nevím. Zvláštní. Tak tady už asi nic nenajde. Takže chlápek nám ukázal zahrádku. Ale co s hroznama? Hrozny jsou pro kukačky, já nejsem snad žádná kukačka, abych si to žral. Ještě jsem se chtěl podívat tady. Z druhé strany vlaku je ta lávka, tady nahoru se dá na ní jít. Akorát tady nám trošku překáží tyhle ty breberky a mrzenský. Ty vole, já jsem debil. No já jsem trotl. No jistě, že jo. Tak proto to scháníme celou dobu. Tak už mi to došlo. Jsme potřebovali odtáhnout tyhle ty kukačky od toho žebříku. A čím jiným než tím se vlastně krmějí celou dobu. Těma hroznama. Počkej, ještě tam nechoď. Já vůbec nevím, co tam je hlavně. Tam má být... On říkal, že z toho spadnu, z té lávky, tak... Radši uložím. No, tak jdem nahoru. Wow, z tohohle, že spadnu? Další Vorarlbergova věcička. Impossible to reach it. No to si děláš srandu. Tak si ho nějak přitáhnem. Tak si ho nějak... Ty máš se vším problém, ženská. Ani blbý mokrý pádlo nevezmeš ze země. Kde je Momo, když ho potřebujem? Kruci. Nemůžem to nic... Kleště... Držák na sk... Aha. Tak jo. A máme vejce. A můžeme spravit... Aha. To se nám to pěkně rýsuje. Fajn. Tak v tom případě... teda...
Tu jde rychlejc, než jsem čekal. Respektive tím vejcem ten pavilonek otevřeme. Co je uvnitř, to teda nevím. Furt se bojím toho, že na mě vykoukne nějaký hlavolam. Ještě jdu teďka do vlaku, protože my máme teďka ten cylindr, co jsme vzali tomu Poncovi z té skříně. Cylindr z Barokštatu. Zdar Oskárku. To mi nic nepotřebuju. Tak co, můžeme tam dát? Jasně. Teď vůbec nevím, co tam bude. Minule tam byl příběh o tom, co se stalo Hansovi. Hans, I have some very sad news. Our father is dead. He passed away peacefully last Sunday in his sleep. I feel so lonely now. Father had been but a shadow of himself since your departure. I had to take care of everything for him. Housework, factory paperwork, the workforce, clients, everything. And now, today, well, I really don't know who or what I'm fighting for. Times are so hard, and this terrible war is destroying everything. Nobody cares for our automatons anymore. I just think about you returning. And when you do return, I will have turned this factory into a palace worthy of your genius. Please take care of yourself. I love you so much, Anna. Takže Anna Vorarlbergová poslala Hansovi takhle hlasovou zprávu. To je dobrý, ale zajímavá forma komunikace. A evidentně si tuto zapomněl. A je tady proto i přihrádka. Takže ještě budeme, ještě někde seženeme čtvrtý cylindr. Asi. Dobře. Tak jo. Tak. Budem zprovoznit ten pavilonek, pokud se nám to povede. Pojďme na to. Miss, please, excuse me. Co? Yes? You know, I want to apologize for our little misunderstanding. I brought you a bottle of wine. Barokstadt Sauvignon. Very good year. Let me know what you think. I'm very touched. Thank you. Good luck on your journey, lady. Thank you. Oh. To je krásné. Takže máme flašku, kdyby nám bylo smutno. To je pěkný. A nebo se nás pokusil otrávit. A konec konců i proto bych měl pochopení. Docela jsme na ní byli hnusní. Pojďme udělat, co se dá. Tak, co teď? Tak buď ta těžká část teprve přichází, anebo šlo jenom o to otevřít ty dveře. A ty rektoři jsou fakt blbí. Ovej, tohle bude něco. Tohle bude něco. Tak je páka. No, tak teď jsem zvědavý.
Tak to šlo rychle. Takže jsme zprovoznili tuhlentu hudební věc. Zajímavé je, že já teda slyším jenom dvoje housle a... Oni tam jsou 3. No to je jedno, jako detail. Akorát teda, kdyby mi do oken hrála non-stop tahle ta smutná hudba, tak bych si z toho asi podělal teda, no. Ale tak každý má jiný vkus. Jsou to Němci. Takže já moc děkuju, pokud jste se koukali na tenhle díl až do konce, do téhletý části, protože tohle je konec videa. Děkuju samozřejmě, pokud se díváte na celou tuhlentu sérii Syberie, protože ta hra je prostě boží a těším se, až se dostaneme i do napínavějších částí, který, co si pamatuju, tak budou. Takže určitě dejte i like na facebookovou stránku, pokud se vám video líbilo, dejte like na tohle video, pokud se vám líbí celá série, tak můžete dát odběr a uvidíme se zase u příštího videa.